Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování. Gunnar Jasemin Valčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová. Rašídova víla. Během studených zimních měsíců se akční rádius pro mladé na sídlišti zmenšil. Teplé místečko mělo cenu zlata. Dřepě doma se nikomu nechtělo. Málo kdo měl svůj vlastní pokoj, byty arabských rodin s velkým počtem dětí byly přeplněny. Také Rašídovi rodiče by rádi měli větší byt. Ale společnost pro stavbu bytů chtěla poskytovat volné byty raději německým příjemcům sociálních dávek než muslimským nájemníkům. Mladé arabské maminky s čerstvě narozeným přírůstkem v náručí neustále navštěvovali stavební společnost v naději, že se konečně dostanou k vlastnímu bytu, aby už nemuseli bydlet ve stísněných podmínkách společně s rodiči nebo tchánovou rodinou. Odpovědi na jejich žádosti se však lišily jen formou. Momentálně nemáme žádné byty, ty volné se právě pronajaly. Nebylo řečeno zcela bez obalu, lidem s arabským pasem už žádné byty pronajímat nesmíme. Tak pro většinu dětí a mladistvých zbyla jen ulice. Naštěstí tu existuje uprostřed staré zástavby z gründerské doby a z typických berlínských nájemních kasáren v malé postranní uličce Klubovna pro mládež, které Rašíd a ostatní krátce říkali klub. Děvčata tam měla přístup jen jeden den v týdnu. Ostatní dny nebyla jejich přítomnost žádána. Kompetentním sociálním pracovníkům šlo především o práci s tvrdými chlapci. Klubovna nebyla o mnoho pohodlnější než Rašídův sklep. Přízemní byt měl 4 místnosti a kuchyň. Na podlaze v kuchyni ulpěly zbytky jídla, byla tu cítit plíseň a kyselé mléko. Děvčata to už dávno vzdala, aby ten jediný den v týdnu, kdy měla do klubu přístup, uklízela špínu po klucích. Na flekatých stěnách místností visely plakáty hiphopových hvězd, které na návštěvníky ležérně ukazovaly prostředníček nebo držely ruku na nahém pozadí nějaké černé krasavice v bikinách. Mladíci milovali taková gesta mužnosti, nabitá testosteronem, a měli zálibu v povolných ženách se smutnými křivkami. Vedoucí klubovny se jmenoval Oliver. Nazdar chlapci, můžete mi říkat Oli. Pobledle vyhlížející 35-tník s dlouhými blondětými vlasy a minulostí huliče trávy měl zálibu v konopí a romantickou slabost pro černovlasou tlupu mladíků s výraznými obličeji, kteří mu byli svěřeni. Rašíd považoval Olivera za hodného člověka, brutálně jí řečeno chudáka. Hodní lidé byli ti hloupí tohoto světa, kteří v podstatě nebyli schopni vést boj o život. Rašídova filozofie zněla zabij dřív, než tě zabijí ti druzí. A Oliver byl tím, kdo vždycky stál jen kousek od svého sebezničení. Nejoblíbenější místnosti v mládežnickém zařízení byla počítačová místnost, tady se celý den něco dělo. Na rozdíl od Mahmudovy kavárny, kde se Rašíd a jeho přátelé často flákali, nestálo tady připojení k síti nic a nikdo se tu nerozčiloval, když se vylila kola na tastaturu nebo když někdo z teky rozbil myš. Jen někdy se ani Oliver neudržel. Hele kluci, kdo to byl? Chci vědět, kdo zase odboural počítač. Má někdo z vás ponětí, kdo to byl? Zborové pokrčení ramen. Nějakou reakci je přeci nutné tomu hodnému hlupákovi ukázat. No dobře, vy nic nevíte. Dnes je to už po páté, co je počítač rozbitý. To je pěkná sviňárna. Především od toho, kdo to udělal. Klukům jeho výlevy nevadily. Protože dokonce, i když se Oliver rozčílil, vždycky dbal na to, aby nikomu nešlápl na kůži oko, aby se nikoho osobně nedotkl. Vyhýbal se i tomu, aby kluky hnal za způsobené škody kolektivně k zodpovědnosti. To by se na něho kluci naštvali a s tím by si neuměl poradit. Ale bez komentáře taky nechtěl ničení společného zařízení nechat projít.
To bylo v jeho očích podkopalo jeho autoritu. Když to takhle bude pokračovat, tak nebudeme mít za chvíli žádný počítač. To je pěkně v hajzlu. To byla skrytá výhruška. Přitom by si nikdy nedovolil počítač úplně odepsat, nebo to, co bylo rozbité, prostě neopravit. Kluci by se zbouřili, kdyby jim odepřel jejich hračku. Nebylo vyloučeno, že by pak Oliverovi celou klubovnu rozebrali a tomu se chtěl Oliver v každém případě vyhnout. Rashid a jeho kumpáni přesně věděli, jak sociální pracovník uvažuje. A tak zůstalo všechno při starém a pěkně v klídku. Pro Rashida a Samiho byl počítač drogou. Dřepěli před ním každý den hodiny a nahrávali si videa s pornem a násilím. Oliver seděl u svého psacího stolu v kamrlíku a psal zprávy pro úřad péče o mládež. Referoval o tom, jak práce s teenagery dobře probíhá, jak slibné byly výsledky poslední mediace konfliktů, jak úspěšně urovnal hádku mezi Rashidem a nově příchozím Alím, a psal o zodpovědnosti, jakou chlapci vykazují, když jim přenechává klíč, aby se naučili vést klub ve své vlastní režii. O rvačkách a škodách, které pak většinou následovaly, se nezmiňoval. Také nepsal o tom, co se mu nedávno doneslo k uším, že se v klubu přechovávají a prodávají kradené předměty. Dokud pro takové fámy neexistují konkrétní důkazy, jsou to a taky zůstanou pro Olivera jen fámy. Důkazy vyžadoval také v případě, kdy zase došlo ke sporům se sousedy ohledně spálených popelnic nebo rozbitých pouličních lamp. Jsou to přece úplně normální mládenci a ti musí někdy něco přehnat, bránil je. Nakonec znal přece životní příběhy svých svěřenců, věděl o jejich ztraceném dětství a složitých rodinných poměrech. Narodili se zkrátka do špatných rodin. Za to nakonec nemohli. Podle Olivera nebyli odpovědní za to, co se z nich stalo. Agresivní mládenci, ochotní k jakémukoliv násilí. Jejich bezohledné chování bylo v jeho očích vzpourou. Vzpourou proti poměrům, ve kterých žili, proti nezodpovědné politice a proti nemilosrdné společnosti. V každém ukradeném CDčku, které jeho chlapci přitáhli, viděl vzepření se proti jejich sociálnímu ohraničení. Nic jiného nemohl v jejich kriminálních způsobech chování nalézt. To by ho vrhlo do hlubokých pochyb o sobě samém. Jeho chlapci byli v pořádku. Samozřejmě ne pro všechno, co dělali, měl Oliver pochopení. Bylo nutné se postarat o to, aby viděli věci jinak, aby prožili něco jiného než stále stejně obtížné poměry Rolnberské čtvrti. Proto taky vždycky obstaral od úřadu péče o mládež, magistrátu městské čtvrti nebo jiných institucí peníze, aby mohl on a jeho kolegové s chlapci čas od času něco podniknout. Rašíci klubovny a sociálních pracovníků vážil. Bylo dobře, že existovali a bylo dobře, jakým způsobem. Jediné, co ho štvalo, byly pitomé barevné skládací židle, kterými byly místnosti vybaveny. Proto jednoho dne obstaral černou koženou sedačku. Odkud ji měl, zůstalo jeho tajemstvím. Taky mu vadil den, kdy do klubu chodili dívky. Dívky, co tam chodili, nebyly ty pravé a mimo to museli ten den kluci nikam zmizet. Tak se snažil Rashid dělat všechno možné, aby dívkám jejich den znemožnil nebo aspoň překazil. Vedl malá přepadení klubu, kdy děvčata pošťuchovali a postrkovali. Obtěžovali jejich pečovatelky a dělali neskutečný hluk, aby v zápěti na to zmizeli s huronským smíchem stejně rychle, jako se objevili. Přepadená děvčata byla bezradná a rozlobená. Protože se zprávy o těchto sabotérských akcích mezi dívkami rychle roznesly, většina z nich dala přednost tomu, že zůstala doma. A tak klubovna ve dnech, které byly vyhrazené pro děvčata, často zela prázdnotou. Všechno se změnilo, když jednoho dne do klubovny zavítala Bea.
jemná rudovláska z Rašídovy třídy. Často ji pozoroval během přestávek ve škole. Byla nejen hezká, ale i ta nejnesmělejší dívka, co Rašíd znal. Uhýbala jeho pohledům, ale přitom nepůsobila arrogantně nebo namyšleně. Bea nebyla žádná holka, žádná taková, co předvádí své vnady, aby ji kluci okukovali. Naopak, bylo jí to nepříjemné, když cítila na svém těle pohledy ostatních. To jí vždycky zčervenaly tváře studem a celá situace se tím ještě zhoršila. Pro Rašída byla perlou mezi tou hromadou nestydatých šlapek, i když byla Němka. Sám nemohl pochopit, co ho na ní tak přitahuje. Měl přeci o německých ženách vlastní, jasné mínění. Beu ale viděl jinak než ty ostatní. Bea byla čistá, anděl. A jakoby to vycítila, chovala se ve všem, co dělala, podle tohoto ideálu. Od okamžiku, kdy se Bea objevila v klubovně, byl konec všem přepadením ve dnech, které byly vyhrazeny dívkám. Bea byla pro Rašídovou ochranou, všichni to věděli, jenom Bea ne. نسيت الحلو يا حبيبة يا قمر صارت غيري وبعدني مصيلة Na prázdném dvoře věznice pro mladistvé stojí strom. Rašíd neví, jak se jmenuje, přestože ho Bea učila při společných procházkách rozeznávat různé druhy stromů. Vyznala se v nich, dovedla rozlišit platan od javoru. Ale Rašíd si nikdy nevšímal toho, co mu Bea vyprávěla. Kdykoliv na ní pomyslí, bodne ho u srdce. Nemůže se zbavit jejího obrazu, tolikrát se o to už pokoušel. Pořád jí má před očima, jako by byla mrtvá a on za to mohl. Zcela zřetelně má před očima její obličej, to tenké obočí, letní pyhy na jejich pobledlých tvářích. Důvěřovala mu celou tu dobu. Na zdi jsou načmárána písmena a jména. Přejíždí přes ně rukama a převírá oči, snaží se téměř poslepu slova rozluštit. Tíží ho vzpomínky, leží na pryčně, očima přejíždí strop cely, jeho myšlenky poletují divoce kolem, až ho skoro přepadají vidiny. Dlouhé procházky, na kterých poprvé zažil, jak je hezké chodit jen tak bez cíle, jak příjemné může být ticho v lidu prázdném parku. S Beou se scházeli většinou pozdě večer, když chodila na hřiště pro své mladší sourozence, nebo byla na cestě z hospody domů. Bea nenáviděla chodit do hospody. Nikdy se ani nedotkla kapky alkoholu, nesnášela ani pralinky s koňakem. Většinu času dávala pozor na své sourozence, ale někdy prostě neměla chuť nebo se musela učit do školy, a pak její sourozenci strávili celý den s matkou v hospodě. Rašíd býval v tuto dobu zpravidla na cestě do Abídova bordelu. To, co musel dělat, byl špinavý job. Vlastně mu to lezlo krkem vybírat od těch děvek peníze. Neustále musel hledat jejich schovávačky a pořád nacházel zatoulanou 10-eurovku jednou pod zašpiněným prostěradlem, jindy v kabelce s kosmetikou nebo dokonce v jejich kalhotkách. Hnusilo se mu to. Proto byla Bea pro něho o to víc paprskem světla v temných ulicích jeho čtvrti. Většinou ji doprovázel až ke dveřím, tak měl aspoň možnost s ní promluvit. Býval vzrušen, trochu nervózní, srdce mu bušilo rychleji, když šla po jeho boku. Vyhýbali se tomu, aby museli projít kolem slunce. Raději si kus cesty zašli a vlekli se přes velké dlážděné náměstí se spoustou nově vysázených stromů, které byly tak tenké, že musely být chráněny před poškozením pevným plůtkem. Rašíd zkoušel všechno, aby Beu během těchto krátkých setkání rozesmál. Tancoval kolem ní a dával k lepšímu své nejlepší příběhy. Vyprávěl o svém kumpánovi Danielovi, který byl zase zavřený, protože spackal krádež auta. Vyfotografoval se jednorázovým foťákem v čerstvě ukradeném Bentley a pak ty fotky v autě zapomněl, když ho po projížďce jednoduše odstavil v nějaké boční ulici.
nebo příběh jeho německých sousedů, manželského páru Hamplových, kteří se po hádce řádně opilí a nahatí honili po chodbě domů. A pak on upadl a už nevstal ten chudák. Smíchem jsem se málem oddělal. Vyprávěl Rašíd, smál se tak hlasitě, jak si to zpětně vybavoval, že se k němu Bea prostě musela přidat. Bea bydlela se dvěma mladšími sestrami a matkou, alkoholičkou, v sousedním domě Rašídově rodiny. Když se hodně vyklonil z okna, mohl zahlédnout malou část jejího pokoje. Například její bílou komodu, nad kterou viselo zrcadlo ozdobené kolem dokola barevnými blýskavými motýlky. To se Rašídovi líbilo, to k B patřilo, kouzelné zrcadlo jako pro nějakou vílu, jeho vílu. Ale co se mu vůbec nelíbilo, bylo to, že večer chodila sama po ulici, hlavně když byli nedaleko jeho kamarádi. Představu, že by ji nadbíhali jiní, nesnesl. Bea to vycítila, i když o tom nikdy otevřeně nemluvili. Zvláštním způsobem jí to lichotilo. Co budeš teď ještě dělat, ptávala se ho kolikrát, když ji doprovodil k domovním dveřím a loučili se. Ale nic, ještě zaskočím ke strejdovi do kavárny a pak domů. Chvilku se budu dívat na bednu. O jeho práci pro Abída se neměla nic dozvědět. Raději chtěl, aby věřila, že je pořád u své rodiny nebo svých příbuzných. Na lhaní byl Rašíd zvyklý. Pravdomluvnost byla pro něho luxusem, který si už dávno nemohl dovolit. Lhaní se táhlo celým jeho životem. Prostě bylo příliš mnoho věcí, s kterými se ostatním nemohl svěřit. Také třeba, že chodí s Beou, Němkou. Nesměli jeho rodiče vědět. Zamilovat se do německého děvčete byl hřích, haram. Nechtěl se kvůli tomu s matkou hádat. A ty počkáš, až přijde máma domů, chtěl Rašíd vědět. Čekám na den, kdy domů už nikdy nepřijde. Z jejich zelených očí sršela nenávist, když to říkala. Rašída to zarazilo, tak tvrdou větu od ní ještě nikdy neslyšel. To je haram, tak nesmíš o svým matce mluvit. Je tvoje matka a o matkách se něco takového neříká. Bea viděla, jak se najednou rysy Rašídova obličeje změnily. Jak veselost, s kterou kolem ní tancoval, vystřídal hněv vyrývající vrásky do jeho mladistvého obličeje. Zmlkla. Nechtěla ho rozuřit. Daleko víc se jí líbil, když se smál, a navíc se jeho výbuchu bála. Věděla, co se může stát, když Rašíd vypění, to už několikrát převedl na školním dvoře nebo na ulici. A přesto měla ráda, když ji tak obletoval. Bea viděla v Rašídovi silného kluka, který si nenechá od nikoho nic líbit. S ním se cítila v bezpečí. Získat ji nebylo pro Rašída lehké. Stálo ho to hodně večerů, kdy musel doprovázet. Kolikrát už to vypadalo, že ztrácí trpělivost a že se na ní ve vchodu vrhne. Pak se ale zpamatoval, rozloučil se a odešel do Abídova bordelu, kde se vyvstekal, jinak by nenašel klid. Zahrnoval Beu malými pozornostmi, odháněl od ní ostatní kluky a dokonce se někdy postaral i o to, aby se její máma dopotácela domů z hospody dříve než obvykle. Chodil častěji do zakouřené pařírny, aby s mámou Bey navázal něco jako přátelské vztahy. Helga měla velké výhrady vůči černovlasému Rašídovi, jehož rodiče byli podle jejího mínění jen příživníky na státní náklady. Hele Helgo, teď už jen jedno pivo a pak ho nem domů za dětma, ok, krásko moje? Rašíd ji vždycky oslovoval křestním jménem a jednal s ní jako s dětskem. Na její předsudky ohled nebral, stejně mu bylo jedno, co si o něm Helga myslí. Daleko důležitější bylo, že Bea mu důvěřovala a měla pocit, že má někoho, kdo se o ní a o její rodinu stará. V tom měl Rašíd zkušenosti. Prostitutky se vedle něho cítili také v bezpečí, pakliže dělali to, co jim řekl. Helga dlouho nezažila, že by se o ní někdo staral. S nadváhou,
napraná vždycky do stejných růžových strečových kalhot s mastnými, nemitými vlasy, vysedávala denodenně na své židli u baru a čas od času si utřela pivo, co jí stékalo z koutku úst. Byla podivně cítit a když Rašíd Vešter přišel, aby ji pozval na poslední pivo, divně blábolila. Každým pivem se stávali lepšími přáteli a jednoho dne Helga nečekaně přivinula Rašída na svoje prsa, tiskla si jeho obličej na svůj bujný dekolt a tak hlasitě blekotala, že ji slyšela celá hospoda. Ty jsi nejlepší, můj chlapče, jsi opravdu milej Arab, ne jako ty ostatní. Tobě bych beudala hned. Chceš mou dceru, mladej? Samozřejmě to Rašíd chtěl. Hned druhý den nezůstalo jen u procházky. Pozval Beu do kina. Americká milostná komedie, krásní lidé v hezkých bytech se super přáteli, kteří očividně nebyli zasaženi stejnými stránkami tohoto světa. Rašíd si představoval, jaké by to bylo, kdyby potkal jednu z těch osob z plátna v opravdovém životě. Napřímil by se a tu osobu by urazil. Ty píčo, řekl by. Jen tohle. Pomyšlení na to, že by tak urazil bezelstného člověka, ho potěšilo. Bea si špatně vysvětlila jeho úsměv, byla šťastná, že je s Rašídem, kterého ostatní dívky považovali za totálně neromantický typ, že se dívá na milostný film a ještě k tomu film, který ona sama vybrala. Rašíde, byl jsi někdy zamilovaný? Ne, ještě ne. A ty? Taky ne. To je dobře. Člověk by se neměl moc často zamilovávat. To dělá jen špatný děvčata. Slušný děvče se zamiluje jen jednou. A to pak musí vydržet. Vzal ji za ruku, vtiskl něžný políbek na tvář a pak tiše seděli ruku v ruce v plyšových sedadlech až do konce filmu a až dokud poslední divák neopustil kino. Nejraději by si navždy uchovali tento moment v potemnělém bezpečí kinosálu s barevnými obrázky ze šťastného světa, které přicházely magickým proudem světla odnikud a tancovaly po promítacím plátně. Venku pršelo, nebe bylo šedé a v obrovských loužích se odrážela vysoká zeď pivovaru, z jehož komína stoupala oblaka dýmu a pak sladu a chmelu. Rašíd doprovodil Beu domů, jak to dělal vždy, jen tentokrát už bylo jasné, že jsou pár. Protože byl za dobře s Helgou, dokázal se vetřít do rodiny a už se nemusel pokaždé před domovními dveřmi otočit a zmizet, ale byl vítaným hostem, který mohl přijít a odejít, když se mu zachtělo. Užíval si toto privilegium. Neznal nikoho z okruhu svých arabských přátel, kdo bys měl vstoupit do německého bytu. Pro něho to teď byl druhý domov. I když na stole bylo teplé jídlo jen zřídka, hory prádla plnily celou koupelnu a několik dní nemité nádoby vydávalo nepříjemný zápach, byl přesto domov Bey pro Rašída oázou. Východiskem ze stísněných poměrů u nich doma a vysilujících bojů o moc na ulici. Tady mohl najít v náručí své milé klid. Bea se stala pevnou součástí jeho jednotvárného života. Daroval jí mobil a stále ji kontroloval. Klubovna pro ní byla nyní tabu. Sice se staral, aby její přítelkyně i nadále mohly v určené dny klub nerušeně navštěvovat, ale Bea tam už neměla co pohledávat. Co bys s tím ztratila? Vždyť to jsou všechno děvky, ty se k tobě nehodí. Radši se starej o svoje sourozence a pomáhej matce, jsi už dost stará. Nepotřebuješ žádnou klubovnu. Rašíd koupil také nové boty, protože na ní nechtěl vidět příliš těsné džíny. Bea teď nosila vršek dost dlouhý, aby jí zakrýval celý zadek. Nové vysoké boty, co dostala od mámy k Vánocu, musela darovat své kamarádce, jinak by je Rašíd vyhodil. Místo toho jí koupil pár super drahých sportovních bot a Bea byla šťastná. Zpočátku si vůbec neuvědomovala, jak moc Rašíd její život změnil. Vždycky dovedl všechna svoje tvrzení a požadavky velmi šikovně odůvodnit.
Přece nechceš, aby se o tobě mluvilo tak jako o tý Devrim, co? Nechci, abys s ním mluvila, ani když se náhodou potkáte na ulici. To je pro tebe špatná známost. Nechci, aby měli lidi řeči. A když měla příliš úzké džiny, zeptal se jí. Řekni, Beo, tobě se to líbí, když ti ostatní chlapi čumějí na prdel, nebo když do tebe dělaj. Co na to říct? Bea nevěděla. Samozřejmě, že nechtěla, aby jí ostatní okukovali zadek. Samozřejmě, že jí dělali na ulici návrhy chlapy, kteří se jí hnusili. Tak to prostě v Neuköllnu bylo. Pro dobře vypadající ženy to byl běh uličkou hanby. A tak se držela Rašídových nařízení, i když by se ráda zase jednou setkala s tou či onou kamarádkou a nepříjemný pocit z Rašídových zákazů nedovedla zcela potlačit. Ale byla pro něho důležitá, jinak si nedovedla jeho každodenní telefonáty někdy až 20 během pár hodin vysvětlit. Pro Beu to byla láska, i když on by to tak nepojmenoval. Svým přátelům dal Rašíd zcela jednoznačně a jasně najevo, jak se mají k Bé chovat. Tak hele lidičky, to děvče patří mně a já nechci od nikoho nic jiného slyšet, jasný? Jinak bude nářez, ale pořádnej. A o její mámě taky nebudete ode dneška špatně mluvit. Jedno, jestli se počůrá nebo ne, potom nikomu nic není. Stálo jich tam u bronzového slunce pět. Sami, jeho brácha Jásir, Rašíd, Ali a Husajn. Výraz Rašídova obličeje naznačoval, že to myslí vážně. Ostatní jeho pohledům uhýbali. Všichni zírali tvrdošíně do země, Rašíd neměl vidět, jak se usmívají. Sami to ale nevydržel a vybuchl s tím, co si ostatní mysleli, ale neodvážili se říct. Nepřeháněj, starý, vždyť to je jen Němka, děcko z rodiny pobudů, ani neví, kdo je jejím tátou a ty s ní jednáš jako s princeznou. Bez vteřiny zaváhání Rašíd vystartoval. Jeho pěst přistála na Samiho obličeji. Sami vytáhl nůž, klepal se steky a řval arabské nadávky. Ale dříve, než se mohl vrhnout na Rašída, zasáhli ostatní. Přitlačili Samiho k zemi, dokud se vyčerpáně nesklidnil a neodevzdal nůž svému staršímu bratrovi. Podobné roztržky byly na denním pořádku. Nechybělo moc k tomu, když jeden z kluků ztratil sebeovládání, aby se stal zločincem. Jedno nevhodné slovo a už se to mohlo stát. Tak to znali od svých otců a bratrů a tak to zažívali na ulici. Tady vládlo pěstní právo. Jeden den se dobili a druhý den už byli zase spolu. Někdy vztek přetrval i dva dny, zřídka déle. U kluků bylo samozřejmostí, že si každý musel své právo vydobít sám. Kdo si to nemyslel a podle toho nejednal, byl oběť. Nakonec se smířili s Rašídovými požadavky ohledně zacházení s Beou a její rodinou. Stejně Beou na veřejnosti skoro vůbec nevídali. Byla Rašídovým majetkem, stejně jako motorka nebo mobil, a nikdo neměl chuť se pořád nechat Rašídem napadat. Kluci raději chodili zase do klubovny trápit děvčata. Oliver a ostatní pečovatelé z klubovny v podstatě nechápali, co se mezi Beou a Rašídem děje. Jen se podivovali, proč se to děvče už v klubu neobjevuje a proč ji na ulici ani nepozdraví. Když kvůli tomu Oliver Rašída oslovil, dostalo se mu jen strohé odpovědi. Do toho ti je hovno, moje přítelkyně sem už nikdy nepřijde. A nemluv o ní, jasný? Oliver se rozpačitě usmál a okamžitě změnil téma, aby Rašída neprovokoval. Tak zůstal osud Bey v Rašídových rukách, navštěvoval ji, kdykoliv se mu zachtělo. Do kina už nikdy nešli. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování. Günner Jasemin Balčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová.